Eklézia podcast. Duchovní témata. Zajímaví lidé z katolické církve. Aktuální dění. Ptejte se s námi. Dnes posloucháte Eklézia podcast s Markétou Imlaufovou a Karolínou Němcovou. Na řeholní sestru Kláru Marii Stráníkovou z Kongregace milosrdných sester svatého kříže můžete narazit i uprostřed noci a v obklopení prostitutek, nebo jak ona sama říká, žen v prostituci. Jak se k tomuto poslání dostala a co je vlastně její náplní, se dozvíme právě teď v tomto rozhovoru. Sestro Kláro, vítejte v našem podcastu. Děkuji. Zmiňovali jsme v úvodu, že se věnujete ženám v prostituci. Co si představit, o jaké ženy jde? Jsou to ženy v nějaké životní situaci, která je přivedla k tomu, že, tak jak se to obecně říká, prodávají své tělo. Jsou to ženy, které se, aspoň jak my to vnímáme, pro tuto službu nerozhodly, protože je to baví, protože je to nějak těžší, ale protože je k tomu přinutily nějaké životní okolnosti. O jakých životních okolnostech třeba mluvíte? Tak buď jsou to přímo ženy, které se staly oběti obchodování s lidskými bytostmi. Tak to jsou ty nejdramatičtější příběhy. A potom jsou to ženy v nějaké sociální tísni, většinou s náloží velkých dluhů, maminky samoživitelky, někdy ženy, které jsou nuceny partnerem nebo děvčata maminkou, ale převážně jsou to právě mladé ženy s malými dětmi. Můžeme přímo třeba definovat i nějakou věkovou kategorii, o kterou se jedná? Ty ženy, které jsou oběťmi obchodování, nebo kterých jsme si to mohli myslet, nebo které jsem třeba potkala v Itálii, tak jsou tak mezi 25 a 20 do 30. Ty maminky samoživitelky 30-40, a nebo jsou to ženy 40-50, které už buď jsou v té práci nebo té prostituci dlouho a už neumí nic jiného, ale těch je opravdu málo, anebo které se aktuálně právě dostají do nějaké finanční tísně. Mm-hmm. Ty příběhy bývají možná nejsmutnější. Mm-hmm. Vy jste mluvila o té zkušenosti ze zahraničí. Můžete říci, kde všude jste tedy působila? Jo, tak to bylo moc pěkné. To jsem byla 3 měsíce v Itálii, kde jsem chtěla nabít zkušeností. Jsem byla na takové stáži. Vždycky jsem bydlela týden, 14 dní, 3 neděle v nějaké komunitě, kde byly ženy zachráněné z prostituce, zachráněné z ulice většinou. A s nimi jsem tam byla, povídala jsem se s nimi, účastnila jsem se nějakých terapií nebo rozhovorů se sociálními pracovníky, s policií, pomáhala jsem s dětmi. Taky jsem z těch míst vyjížděla do různých dalších komunit, protože v Itálii je tenkrát před těmi 13 lety možná bylo tak možná 100 komunit těch zachráněných obětí. Takže jsem se jezdila dívat do těch dalších a v noci jsem se snažila vyjíždět s různými terénními skupinami na ulice poblíž Turína nebo Milána, něco málo kolem Říma, Bergama. Týden jsem byla v kasertě. No a někdy vlastně jsme jezdili i za dne, protože na těch italských ulicích tam jsou ženy v prostituci, respektive spíš dívky, jsou i na těch denních výpadovkách. A vy jste se před těmi 13 lety nebo 14 rozhodla, že se chcete prostě této skupině lidí věnovat, nebo jste k tomu byla nějak přiřazena matkou představenou, nebo se to už nějak cítila delší dobu, že tohle je oblast, které se chcete věnovat? No, to je na tom takové asi to možná pro mě nejsilnější. Když jsem možná před, já nevím, 15, 16 lety měla takový sen, ještě vlastně jsem neřekla, že v té době jsem byla formátorkou, měla jsem kandidátky, novicky, juniorky,
předtím paní učitelka, takže nikdy jsem vlastně neměla s takovou sociální službou nebo pastorací, jsem neměla žádnou zkušenost. Nicméně přišel sen takový hodně výrazný, že vstupuju do veřejného domu. V tom snu to bylo takové, že jsem čistá a že tam jdu pomáhat. No a ten sen byl takový hodně expresivní, takže když jsem se probudila, tak jsem o něm přemýšlela, co to znamená. Ale protože pro mě neznamenal vůbec nic a bylo to naprosto nepředstavitelné, co by řeholní sestra dělala v nevěstinci, kde jsou ženy dobrovolně a prostě je to baví a vydělávají si tak, přilepšují si tak. Tady jsem na ten sen zapomněla. A byl mi potom připomenut, možná 2-3 roky potom, kdy jsme společně se sestrami mladými šli takovou pouť za uzdravení pohraničí. Jsme tenkrát chodili asi 10 let, vždycky týdenní poutě na různá poutní místa v pohraničí. A tenkrát jsme šli v severních Čechách, právě kolem Dubí a v tom příhraničí s Německem. A tam jsme viděli hodně těch domů s červenými světýlky, s červenými lucerničkami. A když jsme šli kolem Dubí, tam jsme se tam spontánně jsme se začali modlit za ženy, které tam někdy stávají na té E55. A když jsme potom přišli do cíle, to jsme tenkrát šli do Mariánské u Božího daru, tak tam jsme chvilku pobývali na faře, z okna jsme viděli přímo na jeden veřejný dům a tam jsem měla silnou potřebu se za ně modlit. No a právě tou dobou se mě ten sen připomněl, ale ještě jako vlastně vůbec mě nic nedocvaklo. A když jsme přijeli domů, tenkrát do Kroměříže, tak na stole v tom noviciátě, kde jsem byla tenkrát jako novicmistrová, jsme měli katolický týdeník, který měl na dvou stranu o obchodování s lidskými bytostmi. Říkala, to je zajímavé, tak sestry, to je potvrzení, že jsme dobře dělali, že jsme se za ty ženy modlili, ale bylo to vlastně něco hodně nového, že to bylo obchodování s lidmi. Já jsem se vlastně s jednou obětí obchodování s lidmi setkala v roce 99, kdy jsem se učila před studiem v Římě, když jsem se učila italsky na severu Itálie a tam byla ukrytá jedna dívka Joya, Nigerijka, která byla zachráněna právě jednou naší sestrou. A mě to tenkrát hodně dostalo, to, co mě ta sestra i ta dívka, co mě tam vyprávěli. Ale vůbec mě nedošlo, že tak, jak tady ta dívka byla obchodovaná, že by se to mohlo týkat nás, anebo to, že by v klubech mohly být ty ženy fakt obchodované, anebo nějak jako nedobrovolně. Takže mi ten sen vlastně vůbec nic neříkal. Ale ten článek v těch novinách katolických mi to připomněl. No a asi 2 týdny poté jsem jela jako delegátka naší české provincie do Švýcarska na naši generální kapitulu. A protože naším charizmatem je potřeba doby vůle boží, takže se snažíme vždycky hledat, jestli opravdu máme ten prst na té podoby, jestli je to, co děláme, kde sloužíme, jestli je teď zrovna potřeba, jestli už to nepřibrala církev nějak jinak, nebo jestli to nepřibral stát, nebo jestli podle našich sil nemáme ještě někde se nasadit jinde. A tenkrát tam měla jedna sestra z Itálie, ženy Bonetti, měla celodenní program obchodování s lidmi. A pouštěla nám tam film Balerína, měla spoustu svědectví a tenkrát ten film jsem proplakala a vůbec to, co říkala, se mě hluboce dotklo. A vlastně se mi to všechno spojilo. Tam bylo ještě pár dalších bodů, které si vlastně nepamatuju, ale byla to nějaká mozaika, která se mě tenkrát propojila. A když jsem šla za tou sestrou Evžení, říkala jsem jí to, co se mě zdálo, tak ona říkala, no, to by mohlo být povolání v povolání. No, takže potom, když jsem se vrátila, tak jsem šla za zpovědníkem, Vojtěchem Kodetem, a všechno jsem to vyprávěla. A on mi říkal, potvrdil, že to není jenom tak, že mám nějaký krok udělat. Ještě vlastně tam byl takový zajímavý bod, že když jsem přijela do toho našeho mateřince, do Ingemodlu ve Švýcarsku, tak na stole byly nějaké čokolády a obrázky a byl tam obrázek Panny Marie, bylo tam napsaný, že Panna Maria sedala in bianco Bohu. A já jsem tam tenkrát jela
jako kandidátka do generální správy jako za naši republiku a vůbec jsem nevěděla, jako co se stane, jestli prostě tam nebudu muset jako nějakých 12 let třeba zůstat nebo co bude, ale šla jsem tam otevřeně a vím, že tenkrát opravdu, když jsem to přečetla, to in bianco, tak tam německy bylo napsané in blanco, já jsem křestním jménem Blanka. Tak se mě to hodně dotklo, že jsem fakt jako padla do prostrace a řekla jsem pánu bohu, ať si to prostě nějak jako použije. A vůbec jsem netušila, že se to použije tímhle způsobem. Takže to byl vlastně ten začátek a proto, když mě teď svůj těch nějak popohnal, abych udělala nějaký krok, tak jsem šla za představenými, že bych teda ráda tuto službu nějak začala, protože právě na té generální kapitole jsme se rozhodli, že jako kongregace si chceme na těch místech, kde působíme, tak nějakým způsobem zapojit do té služby ženám v prostituci. Takže jsem chtěla jít právě do Itálie za sestrou Evženy Bonetti a naučit se, co dál. Kolik času z vaší, třeba z týdne, zabere vám právě ta služba na ulici, respektive pomoc těmto ženám? Protože asi to není to jediné, co děláte takhle, tak kolik času vám to zabere? No, jediné to určitě není a také by se to nedalo dělat na plný úvazek, protože jsou to pozdní večery a noci. Takže pro mě konkrétně jsou to páteční večery, kdy chodíme v Praze do nočních klubů, případně na ulice a jednou ze 14 dní čtvrteční večery, převážně občas středa, kdy jezdíme na Jižní Moravu nebo na Střední Moravu s naším charitním týmem. Můžete, vy jste nám to tady už vysvětlovala před rozhovorem a můžete teď i pro posluchače vysvětlit, vy jste zmiňovala, že nikdy není to tak, že byste šla sama někam do nějakého toho místa nebo na ulici, že byste šla na vlastní pěst, tak jak to funguje, chápu, že nemůžete říct úplně všechny detaily, ale tak co můžete říct? No, jak už jsem nastínila, pracuji v charitním týmu, což je tým, který teď aktuálně spadá pod poradnu Magdala Charity v Praze. A jsme tým, který původně začal v Blansku, kde tehdejší paní ředitelka nějak rozjela službu na pomoc ženám v prostituci, takže já jsem se připojila tenkrát tady k tomu, tady k té skupině, protože to bylo nejblíž Kroměříž, kde jsem bydlela. Magdala ještě vyjížděla ve Znojmě, v Litoměřicích, v dalších městech, ale to Blansko bylo nejblíž. Vlastně začala jsem se učit ve Znojmě, ale potom jsem se přidala k tomu blanenskému týmu. Takže ten tým se různě proměňuje, ale v podstatě řidiče má skoro celou dobu stejného. A měníme se tam, nebo mění se tam se mnou kolegyně, takže jsme většinou dvě sociální pracovnice a řidič, který má na starosti naše bezpečí různými způsoby a my s kolegyní jdeme vždycky do nějakého z těch domů a tam nabízíme testování a pohlavně přenosné nemoci a mezi tím se bavíme se ženami o jejich životní situaci. Neptáme se jich, jak se vám daří, ale co se stalo, že jste tady a to vlastně otvírá to stavidla jejich srdce. Že se mohou vypovídat, že vědí, že my je nesoudíme, vědí, že tam je někdo, kdo jim naslouchá, že to vůbec můžou někomu říct, protože ty ženy, se kterými jsou v tom klubu, tak to buď vědí, anebo mají podobné životní příběhy. Doma to většinou nikdo neví, opravdu málo kdy někdo ví, že v té prostituci jsou, to oni se velmi úzkostlivě střeží tady to tajemství a tu svoji vnitřní hanbu a úzkost, co prožívají. No a tím, že máme taky nějaké jako sociální kontakty nebo nějaké trošku poradenství, anebo jenom prostě, že umíme naslouchat a oni to vědí, tak někdy jsou ty příběhy hodně smutné, intenzivní, někdy dojde na slzy, někdy dojde na obětí. Někdy, když ty ženy známe, tak už je zase můžeme doprovázet na dálku a někdy doprovázíme v těch jejich životních příbězích. Někdy jsou to i potom hezké příběhy, když se třeba jim podaří splatit dluhy a třeba přijdou na návštěvu se kamarádkami a vidí nás tam, tak se nám přijdou pochlubit, že už mají vyřešeno. Takže to je jeden tým. A druhý je takový ekumenický tým tady v Praze,
který má za cíl modlit se za ty ženy, modlit se za ulici, modlit se za ty kluby. A tam přicházíme být s nimi. Přinášíme jim nějaké dárečky, jsme tam s nimi, nasloucháme jim. Pokud je situace příznivá, tak se zeptáme, jestli chtějí, abychom se za ně pomodlili. Nabízíme jim vers Božího slova, nabízíme jim taky prostě tu blízkost. A tím, že já mám řeholní háby, tak vlastně nemusím vysvětlovat, proč jsme přišli, protože vidí, že nějak jsme přišli zprostředkovat Boží blízkost. To je vlastně jako velká výhoda, ten řeholní háby. To mě trošku ty kolegyně závidí. Protože mě jako opravdu otvírá srdce. To byla moje ta důležitá zkušenost také z té Itálie. Když se se mnou třeba začala bavit žena, která se mnoho let nebavila s někým z terénních skupin. A když viděla mě, tak mě se otevřela. To není jako o mě, ale to je o tom řeholním obračení. Což je překvapující, protože já bych naopak právě spíš si myslela, že by to mohlo být překážkou, že by si člověk řekl, je, to je nějaká sestra, co nám tady chce. Přijde nás obracet. No, nebo ta je přeci úplně jiná než my, tak to mě překvapuje to, co říkáte. Setkala jste se právě někdy i s nějakým negativním takovým zážitkem, nebo jak vás vůbec přijímají? Tak jako občas taky někdo naznačí, že se s námi nechce bavit, ale to může mít různé důvody. Když se někdo nechce bavit, tak jsou to občas ženy, které na kterých je vidět, že mají hodně co dočinit s ezoterikou. Takže jim to nedělá dobře, jako naše blízkost, ale jich fakt minimum. A vzhledem k tomu, že jich většinu třeba známe, nebo aspoň známe někoho z toho místa, a když na nás hezky reaguje, tak ty ostatní taky na nás hezky reagují. A když pochopí, že prostě jsme je nepřišli obracet v vozovkách, že jsme tam prostě přišli být s nimi, tak se otevřou velmi, velmi rádi. My tam nechodíme, my se otevřeli, prostě přicházíme tam, bychom tam byli. Mě teď úplně jenom u toho napadla možná otázka trošku mimo, ale když jste říkala, že třeba v Itálii právě vás vnímali velmi pozitivně v hábitě, říkám si, že v Čechách to může být třeba trošku jiný, ale vlastně, když se tady bavíme o těchto ženách, kterým se věnujete, jsou to Češky většinou, nebo jsou to právě třeba i cizinky? Jsou to i cizinky, ale většinou Češky. Většinou Češky. Je dost cizinek a v těch jižnějších místech tak jsou spíš Češky. Mm-hmm. Ale to úplně není jasně podstatný. No. Jak to teda prakticky jako vypadá přesně? Vy teda normálně můžete vejít do klubu, není potřeba, pustí vás tam vždycky, dovolí vám si jít popovídat s těma ženami, nebo to musíte nějak tajně se tam vplížit. To by nešlo tajně. Když nás bodyguardi prostě... už vás znají. To, přesně tak. No. Jako někdy řeknou, přijďte zase, děvčata jsou rádi, že se mají s kým povídat. Když nás nechtějí pustit, tak nepustí. Když vidíme, že jsou tam klienti, tak tam nepřijdeme. To je tak různý. Ale tím jakoby naznačuje, jako kdyby vlastně... Asi ti muži nebo prostě ty bodyguardi, nebo to je, jako kdyby byli rádi, že se s nima povídáte, ale co pak nejsou tam naopak ti, kteří jim platí, nebo jak bych to řekla, ti, co mají na starosti ty kluby, tak asi nejsou rádi, že tam chodíte, ne? Nebo jim nevadí, že se povídáte s těma ženami? To já nevím. To já nevím a nedozumím se. Ale tak budu teďka mluvit jako možná nepříčetně, ale já věřím tomu, že nám toho zprostředkovala ten vstup Panna Maria, protože já mám nějakou takovou vnitřní touhu, aby každá z těch žen dostala medailku Neposkvrněné Panny Marie. A fakt s ní mají radost. To dnesky říkali i moje kolegyně, třeba i které byly nevěřící z Charity, že říkali ty, když jim dáváš tu medailku a křížek na čelo, oni se úplně promění. Takže já tomu nějak věřím, třeba takovou jednu zkušenost tady z Prahy, hned první rok, co jsme začali chodit. Tak jeden večer to bylo, jak kdyby prostě se rozvalovaly brány. Pustili nás na několik míst, dostali jsme se do klubu, kde jsme nikdy nebyli. A když jsme tam byli poprvé, tak na nás ty ženy reagovaly jako velmi vstřícně, když nás nikdy neznali. A my jsme tak byli jako velmi z toho nadšené. Tak jsme skončili někdy jako ve 3 hodiny. A to,
To ještě tady byla jedna řeholní sestra v civilu a to byla Irka. A když jsme potom nějak reflektovali nad tím večerem, tak nám to došlo, že to bylo předvečer svátku neposkvrněného počítí Panny Marie. Tak to pro nás byla takové potvrzení toho, že to je její dílo. Jak vůbec vybíráte ty místa, kam právě jdete a chodíte opakovaně do některých míst? Jako, zajímalo by mě, jestli tam je nějaká dlouhodobá vize, jako, že tam třeba jdete víckrát, že si řeknete, je tak tady ještě prostě třeba tato žena by si se mnou chtěla popovídat, tak se tam ještě vrátím. Jestli tam je nějaký, řeknu, koncept, anebo jestli prostě jdete třeba cíleně jenom jednou na to místo. Tak nechodíme třeba tady v Praze na privát, jo, ale těch klubů není zas až tak tolik. Je jich dost, ale není jich až tolik. A asi by to nemělo smysl jít jenom jednou, že, protože ta důvěra a ta služba právě je jako dlouhodobá. A jak se tam dostaneme, modlíme se za to. Modlíme se za to. Většinou to setkání, vždycky to setkání začíná modlitbou, že se jdeme někde a modlíme se za to, kam máme jít, za ty ženy, za nás, nejenom za ty, které potkáme, za ty všechny ostatní, za ty, kteří je navštěvují, za ty, kteří je třeba zneužívají, za jejich životní okolnosti, za to, aby nás Bůh učinil svými nástroji. A někdy během té modlitby vystane, jako, kam máme jít. Někdy to víme předem, že si prostě řekneme, tak dneska se sejdeme tam a tam, abychom to měli blízko tam a tam. Někdy třeba některé ženě něco slíbíme, že ji doneseme, třeba že chce Bibli a nemáme ji u sebe, takže třeba příště doneseme Bibli. Tak to taky nás třeba nasměruje. Někdy nás Bůh vede tak, že nás třeba do třech klubů ten večer nepustí a pak jdeme do čtvrtého a prostě víme, že jsme měli být tam. A kdyby nás pustili do některého z nich, tak tam nejsme, že jo? Taky věříme to, že nás Bůh tak používá. A když jezdíme s charitou, tak to máme samozřejmě plán, protože víme, že se pojedeme do kterého města. A to se snažíme tak co 2-3 měsíce, protože ty pohlavně přenosné nemoci je potřeba, aby byly testované ženy pravidelně. Mm-hmm. Rozdělila se tady na dvě možnosti jakoby těch návštěv, buď kdy vlastně jdete jako spíš dobrovolníci a pak s charitou, když je to v rámci práce, sociální práce. Tak ty večery s těma dobrovolnicemi, co je cílem, co jim chcete předat? Co jim chcete dát? Chceme jim předat Boží blízkost. To, že Bůh je, najde, ať jsou kdekoliv a že je má rád. Vy jste zmiňovala, že jste měla silnou touhu dát jim třeba ten medailonek. Zároveň jste zmiňovala tu ezoteriku. Vnímáte, že to je prostředí, který je hodně prosáknutý zlem a že právě tam mají velkou moc i ty symboly a ty předměty právě třeba posvěcené a tak? Každopádně jako už ta prostituce je sama o sobě zlo, jo, které je to proti desateru a samo o sobě nikdy nesoudím, co ty ženy dělají, ale Don Oreste Benzi, který byl takovým velikým bojovníkem na pomoc ženám v prostituci, tak vždycky, když chodil za těmi ženami, které byly převážně Nigeríky v Itálii, tak se jich ptal, miluješ Ježíše? Miluji. A miluje Ježíš to, co děláš? No nemiluje. Já jsem se zapomněla, co jste se ptala. Jestli tam mají velkou moc ty, třeba ta medailka a tak, jo, že jste zmiňovala tu ezoteriku, tak jestli tam prostě vnímáte, že právě přinášet i do tohohle prostředí nějaké právě posvěcené předměty, jestli je to prostě potřeba, jestli vás to fakt i chrání vůči tomu zlu? No, jednak nás, ale já hlavně toužím potom pomoct tím. Každopádně oni se setkávají i s různým násilím, s bezohledností, s tím, jak se k ním někteří muži chovají. Právě řada z nich má taky jako s nějakou ezoterikou něco dočinění. Nemluvě o dívkách z Nigérie, které jsou tam přímo pod vlivem rituálu buvdů. A to vodu je jako hodně ošklivé. Takže to je právě moje zkušenost z Itálie, že ty ženy z Nigérie, boži, potřebují mít u sebe něco posvěceného. Růženec nebo medálku. A
tam vlastně je to pro ně prostředek, aby třeba mohli pokojně spát. To i někdy se nám stalo, že třeba na ulici, že nás někdo z Nigerijců zastavil, jestli nemáme růženec. Já tady vnímám takové dva kontrasty, protože na jednu stranu jste zmínila, že si nemyslíte, že ty ženy to dělají dobrovolně, většinou jsou do toho dotlačení životníma událostma, ale zároveň zmiňujete, že ta prostituce je prostě velké zlo, něco, co Bůh vlastně nechce, aby se dělo. Jaký vlastně ty ženy mají pocit? Cítí se obětí nebo se cítí, jakoby mají hanbu, nebo se cítí, že jsou největší hříšnice na světě? Jak to vnímají, tenhle kontrast? Asi se to nedá ze všeobecňovat, ale opravdu hodně z nich se stydí. A ženy, které jsou věřící, tak se třeba říkají, že se necítí hodný jít do kostela. Nebo i když třeba nejsou věřící, ale jako měli by toho se nějak stišit třeba do toho kostela, i tak se bojí. A pokud jsou věřící, tak mají velkou výčitku. Vy se setkáváte s tím, že tam jsou i věřící ženy? Jako... Je to s nimi stane. V podstatě docela nedávno, právě v době pandemie, když se nedalo chodit do klubu, tak jsme jezdili i někde na priváty a tam jsme potkali jednu ženu, kterou jsme viděli poprvé v životě, která právě za pandemie přišla o práci a má dvě dospívající děti. Její životní partner zemřel, takže opravdu byla naprosto na nule. A když jsme se tam konečně dostali, tak tam byla sama, tak tam ty ostatní kolegyně nebyly. Včas jsme potom vlastně zpozorovali velikou boží prozřetelnost, že když jsme skončili to testování, tak nějaký ten základní rozhovor, tak se kolegyně, která je shodou okolností vedoucí linky důvěry, linky pomoci, tak si jí říkala, jako, chtěla byste se ještě na něco zeptat? A říkala, a odpustí mi Bůh, co dělám. Takže jsme se znovu sedli a začali jsme se vlastně bavit na tady to téma. A určitě to není zřídka. Někdy, když právě mě ty ženy vidí, tak se stydí. Třeba zvlášť ženy z Ukrajiny nebo z Ruska, že se stydí a vlastně až když nějak pochopí, proč tam jsem, tak se otevřou, že to chvilku jako trvá. No. Vy jim nabízíte asi lidskou podporu, zároveň duchovní. Počítám, že asi když jezdíte to s charitou, tak nabízíte i nějakou jako sociální, nějaký třeba chráněný bydlení nebo nějaký pomoc, nevím, z těch dluhů se dostat, jako i tady tu praktickou pomoc? Určitě. Jako máme různé letáčky, kde máme linku dluhů, bezplatný právní poradenství, navíc tu naši charitní linku, která je celostátní. Pokud by bylo potřeba, tak i to chráněné bydlení, to všechno můžeme nabídnout. Takže když mají právě ten kontakt na tu linku, tak tam zase další kolegové je mohou navést. Plus máme ještě třeba tady v Praze dodáváme i letáčky v různých jazycích. Takže to je pro nás taková jistota, že i když se nemohou otevřít a říct vlastně, co je trápí, takže mají nějaké telefonní čísla, na které mohou zavolat. Protože většinou v tom zase velkém společenství se nedá mluvit o tom, co vlastně jako je to nejhlubší, ale mají telefonní číslo, kam vidí, že můžou zavolat. Napadá mě, že to může být někdy velice těžké pro vás v tomto oboru pracovat, být do této oblasti poslaná. Možná někdy člověk by, nebo já bych si přišla, že to je jako boj s větrnými mlýny, že to je prostě tak jako obrovský biznis, celosvětový, který, a já tady sama vlastně, co já zmůžu proti tomu zlu, tak jestli jste někdy takhle, máte takovéhle myšlenky, anebo jestli jste si třeba někdy úplně říkala, že byste s tím přestala, skončila? Tak přestat tím nemůžu, protože jsem si to nevymyslela. Potvrzením, protože jsem si to nevymyslela, bylo ještě to, že když jsem vstoupila do prvního klubu, úplně prvního v životě, tak interiér byl úplně stejný jako v tom snu, takže to je prostě něco, co si opravdu člověk, jako, i kdybych měla jakoukoliv pochybnost, tak jsem si to nemohla vymyslet.
Takže to je jenom Bůh, když prostě mi řekne, jako tudy už ne, tak... Takže to vím, takže i když přichází různý těžkosti, tak jdeme dál. A jo, to, že vlastně těch pozitivních výsledků vidíme malinko, to tak je, ale to je tak vlastně v sociálních službách. Terénní pracovníci, když pracují s drogově závislými nebo s lidmi v nějaké jako fakt tísnivé životní situaci, tak se potkávají s těmi samými problémy, že vlastně začínají pořád znovu. Ale o tom to vlastně je. A tím, že i když třeba nevidíme jako žádný výsledek, když nevidíme východisko, tak se modlíme. Modlíme se předem a když končíme, teď myslím, že na tu naši pražskou službu, když končíme, tak se zase modlíme. My tomu říkáme jako čištění mečů. Jak v letopisech Nárnie, když Petr neměl, jak zabil vlka, tak neměl očištěný meč, tak Maslán řekl, že si má otřít meč o trávu, aby mu nezrezivěl. A jde o to, že to není naše služba, ten meč není náš. Kdyby my jsme si jako říkali sláva, tak dobrý, jdem spát, jako dobře jsme posloužili, tak by to bylo špatně. Takže zase zpátky to, co bylo, tak poděkujeme Pánu a poprosíme za ty konkrétní lidi, třeba se kterými jsme mluvili, poděkujeme. Nebo odevzdáme to, co jsme prožili. A nebo to, že nás třeba celý večer někam nepustili, nebo prostě to, co vlastně bylo. No. A když jezdíme s charitou, tak zase pak na zpáteční cestě, když se vracíme, tak už jsme jako třeba stěšenější v tom autě. Takže se taky modlím za ty ženy, které jsme potkali. A ráno, když se probudím, tak taky moje první myšlenka vlastně potom streetu, jak říkáme, tak pane Nešiky za ty ženy. Zmínila jste, že v té vaší práci je důležitý ty ženy neodsuzovat a vlastně být jim pomocí. Svědčit o tom, že Bůh na ně nezapomněl, že je miluje, že jim to chcete spíš zvěstovat. Takže se neděje třeba, že byste ty ženy odsuzovali, ale nemáte třeba boje nebo tak spíš vůči těm mužům, protože asi ty ženy, většinou ty klienti jsou muži. Nemění se třeba váš vztah k těm mužům a zároveň neměla jste někdy i právě třeba chuť nebo věnovat se i jim, že asi nebudou taky to nejšťastnější muži, nebo asi taky budou trošku v něčem ztracení. Tak na to první ty ženy odsoudit nemůžu, protože jsou to ženy úplně stejně jako my. A někdy jenom jasneme, jak jsou prostě krásný, a někdy jim řekneme, ale jako my se vůbec nepatříte. Takže to je soudit vůbec nemůžeme a těch mužů je mi, pokud si jich všímám, si jich většinou ani nevšímám, spíš mi je jich líto. A oni někdy taky se spíš potřebují jenom vybrečet těm děvčatům. Je mi líto jejich partnerek. Jasně, jim nejsou věrní, je mi líto to, že prostě nejsou v životě šťastní a vyhledávají nějaké takovéhle cesty. Je mi líto těch situací, kdy třeba v Praze se občas setkáváme se zájezdy ze zahraničí na, jak se tomu jde, prostě před manželstvím, že mají rozlučku za svobodu. A programem jsou prostě pražské noční kluby, tak to je, z toho je prostě strašně úzko. Jak za ty mladé muže, tak za jejich nevěsty. Protože předpokládám, že to není naposled a to je mi opravdu moc líto. No a občas se i stane, že když nás tam někdo takhle vidí, tak se s náma chce nějak pobavit. Nebo tam jdou třeba z nudy, nebo nevědí, nebo se stydí, nebo to je firmní večírek a byli by jako divní, kdyby nešli a vlastně se taky stydí. Jsou taky zvláštní, jako, nebo zvláštní. Někdy jsou zvláštní ti muži a někdy tam taky nejdou úplně dobrovolně. No. A někdy se s náma taky dají do řeči, někdy jim taky dáme medálku. Někdy jim taky dáme vylosovat to Boží slovo. A to je vlastně 100% výsledek, to, že to Boží slovo nějak jako zapadne. Jestli to losují, to jsou takové ty, jak Paulínky vydávají, tak to jako rolujeme. A vždycky se za to pomodlíme, do toho, aby si ta žena, teda by těm ženám, si vylosovali to, co jim Pán chce říct. A to fakt otvírá stavidla taky. Mluvíme se tady o té ženské prostituci. Co mužská prostituce? Jsou ty světy nějak propojené nebo vůbec? A věnuje se také někdo třeba z vaší kongregace i mužské prostituci? Z naší kongregace nevím o tom.
Já znám jenom jeden kousek té mužské prostituce a to jsou vlastně chlapci, bezdomovci, které na hlavním nádraží potkal hodný pán, který je pozval domů, dal jim najíst, mohli se vykoupat a chtěl za to nějakou protislužbu. Takže vlastně ti chlapci nejsou homosexuálové, ale stali se prostituty právě tady z těch životních zoufalých podmínek a jsou to chlapci samozřejmě vesměs z rozvrácených rodin, drogově závislí, nemocní a tak dále, kteří ve skutečnosti by si to určitě nevybrali. Takže tohle tady ty znám, s tím občas jsme u nich mývali s nimi nějaké setkání, nebo jsme dokonce 2 roky pro ně dělali jakýsi kurz alfa, abychom byli s nimi a rádi se najedí, ale taky se rádi poslechli a rádi se zaspívali a vlastně nás mají taky nějak rádi, ještě teďka už jsem je dlouho neviděla, tak když je potkám někdy na ulici na tom hlaváku, tak zdraví, hlásí se, že tady tu část jako té prostituce znám. No, potkala jsem někdy v nějakém klubu taky prostituta, ale tím, že to mají, aspoň to, co jsem potkala tady, pokud byl v tom klubu, tak to má zase postavení nějak jinak. Hmm. Ale nevím jak, ale jinak než teď. Už jsme tady řekli, že vlastně ta prostituce je jedna z velkých zel. I církev velmi jako dbá, nebo určitě dbá o to chránit lidskou sexualitu. Je to proto, že opravdu ta lidská sexualita je to nejniternější, nebo to nejcennější, nebo nejcennější, nejvnitřnější, co člověk má? Nebo jak byste pojmenovala to zlo? Protože vidíme, že třeba právě, když jste zmínila rozlučky se svobodou, je to už velmi časté chození takhle do těchto klubů. A určitě ty kluci nevnímají, spíše to sranda, nevnímají, že by dělali nějaký největší zlo. Co tam vnímáte, co je to jako to špatné, nebo co je to nabourávání toho? Myslím, že se ptáte na správné adrese řeholnice, ale tak jestli Bůh dal nějaká pravidla, čisto do manželství, jak to vnímáme, tak ví proč. Ti, kdo to žijí, tak taky vědí proč. Že to je vlastně obrovské bohatství, když ti dva na sebe počkají. A já samozřejmě jako nemůžu k tomu nic říct, protože jsem pana a všechno vím z doslechu. Ale já k tomu rozumím možná právě třeba jako to panenství. Když říká Pán Ježíš, kdo může pochopit, pochopí. Tak možná dřív, když lidé byli víc jako vychováni k duchu třeba tady toho rozměru desatera, tak jim to nepřipadalo tak neobvykle. Dneska to je těžké pro mladé lidi, aby vlastně se setkali tady s tím pohledem. A právě kdo mohl pochopit a pochopil, tak ví, že ten vztah musí být potom asi mnohem jinačí. Italský psycholog Amadeo Cencini říká, že by se mělo žehnat sexualitě. A on tomu říká benedíre. Žehnat benedíre jako dobře mluvit o sexualitě předem, aby se nemusela používat pilulka den poté. Asi víc nevím, co k tomu říct, protože vlastně s mladými lidmi trochu jsem, už ne tolik, ale vím, že třeba pro katechumeny je ta tematika panenství do manželství něco úplně neznámého, protože vlastně žijí tady v té společnosti, ale kdo to ví, tak ví, že to je velká bohatství. A k tomu ještě možná chci říct, že třeba i pro ty ženy v prostituci je téma panenství něco, co slyším moc rády. I třeba nostalgicky vzpomínají třeba na to, že se vdávali jako pany. Vlastně těší, že se s nějakým pánami mohou setkat. Je to pro ně takové něco, jako taková jako nostalgie po něčem, co bylo. A stejně hledají jako čistotu toho vztahu. No.
Ještě by mě zajímalo, jestli ty ženy mívají třeba i svoje partnery, že třeba o tom vědí ti jejich partneři. Jste zmiňovala, že často to ani nejbližší rodina vůbec neví, že se ženy té prostituci věnují. Jsou některé z nich v nějakém partnerském svazku? No, to teďka se jíždíte na hlubinu a to je něco, čemu já nerozumím. Jakože mají některý partnery. A já vlastně nerozumím tomu, jak to v nich je. A je to tak asi hodně rozdílné. Některé to aspoň říkají, že prostě to, co dělají, tak je prostě práce. A potom sundají masku a jsou to oni. Vlastně se o tom i dost často bavíme, když někdo řekne, že partnera má, tak jestli to nevnímá jako nevěru. A někdy to nevnímá jako nevěru, zatímco by vnímala jako nevěru, kdyby ten partner nevěrný byl. Někdy máme obavu, že to je právě ten partner, který je zneužívá. Pokud to partner ví a nevadí mu to, tak může být, že ta žena je zamilovaná. Někdy jsou některé ženy oběťmi takzvaných loverboyů, že prostě nechá ten muž do sebe zamilovat. A potom je prostě zneužívá. Pak je zneužívá skrze kamarády a tak dále a tak dále. Takže i to může být. Takže na to se taky někdy snažíme jako dojít, nebo aby si uvědomili, že vlastně ten vztah může být drahocenný. Nebo když řeknou, našla jsem si jako přítele, no a vadí mu to, co dělám, takže se ji snažíme nějak přivést tomu, aby... Že to je strašně drahocenný, že je někdo, jako, kdo ji má rád, a aby se snažila co nejdřív teda třeba najít si práci, ale oni by rádi se našli práci, no. Situace je někdy složitější, ale i tím někdy ty naše rozhovory tomu směřují. No. Máte nějakou pozitivní zkušenost, co byste třeba nám se pozdílela nebo i třeba vzkázala našim posluchačům, ať nekončíme pochmurně? Nebo možná i ještě, jestli vás napadá nějaká oblast třeba, který jsme se nevěnovali a přijde vám důležitý to zmínit, něco, co jsme třeba se nezeptali, ale vám přijde důležité, aby to zaznělo. No, už to vlastně zaznělo. I to téma vlastně, proč do těch klubů chodíme, co tam přinášíme, tak ještě jednou chci vyzvednout právě to bohatství toho řeholního oděvu. Na příběhem, někdy se mě na přednáškách ptají, jestli nemám strach. Jsem ráda, že vy se neptáte, protože tam nejde o ten strach, ale vyprávím tam dramaticky takový příběh, kdy jednu noc nás celou dobu na ulici sledoval nějaký muž. Vždycky jsem byl v pozdálí, kde jsme byli. A když jsem se potom vracela zpátky, tak mě připadalo, že mě sleduje. A myslela jsem si, že se to jenom vymýšlím, tak jsem chodila ze semaforu tam a zpátky. Až mě potom zastoupil cestu a prosil mě o modlitbu. Byl to člověk z Ukrajiny, který už tady byl dlouho a tvrdě pracoval. Měl dceru doma, manželku, a ta manželka se s ním si našla jiného partnera. A on celý večer, když viděl, jak se tam modlíme, celý večer toužil potom, abych se za něj pomodlila. No a když jsem to potom vyprávěla těm kolegyním, které se mnou byly, tak ta baptistka říkala, no se nediv, jsi chodící kostel. Tak teď se občas k tomu vracíme, že prostě ten řeholní vábět je jako chodící kostel. A myslím si, že to je vlastně každý křesťan, když přichází někam jako s čistým srdcem a vlastně touhou přijít tam s boží zvěstí. Takže chodícím kostelem. To si myslím, že je krásné poselství a i možná motivace pro nás všechny. Na závěr, abychom se snažili být čistým chodícím kostelem. Tak vám moc krát děkujeme za otevřenost, za vaši službu, co děláte, a přejeme vám hodně božího požehnání. Taky děkuju a prosím o modlitbu za naši službu a především za ty, kterým sloužíme. A loučíme se i s vámi, našimi posluchači, a těšíme se opět za 14 dní v Ecclesia Podcast. Naslyšenou!
Jsme rádi, že jste si poslechli tenhle rozhovor. Pokud se vám líbil, neváhejte se ponořit do dalších našich epizod. Aby vám neunikl další zajímavý host, klikněte už teď na tlačítko odebírat. Jsme na platformách Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, YouTube nebo na našich webových stránkách ecclesiapodcast.cz. Nezapomeňte nám taky zanechat recenzi a hodnocení. Budeme moc vděční, když nás budete sdílet dál. Pán Bůh zaplať.